týden. Moment. Já bych si... Já bych si chtěl vybrat. Občanský průkaz. Já bych si chtěl vybrat 5 000. Takže 5 000 vybrat, jo. Takže Četnáte těch 6, 4. Takže 5 000 vybrat, jo. 5 000 vybrat. Tak moment, jo. Matě! Co ti nejde? Nekomu. Prosím tě. No tak shift. Shift enter. No nerad. No shift enter. No od toho to ne. Jste říkal 5 000 vybrat, ano. No. Takže... No, tak... To tady nemáte, no. No jak to? No jak to, no nemáte tady skoro nic. Že jo, Martine? Opravdu, pane, tady podle záznamu jste bez koruny. To není možný, teď mi sem chodí každý měsíc výplata. No nechodí. To, že vám sem nechodí výplata, pane, no. To není náš problém, ale... Takže kromě toho, že nemůžete vybírat, budete muset asi víc pracovat. A já to vidím jako podezřelou transakci. Takže prosím vás, ten občanský průkaz ještě. Prosím vás. Podívejte se ještě jednou pořádně, tak mně se chodí peníze pořád a bez problémů. No nechoděj. Podle záznamu jste holej úplně. To jste si vybíral, čili jak říká Jarda, podezřelá transakce. Franto, jdi mi tam na kluky z ochranky a zamkněte chod, prosím tě. Prosím vás, podívejte se ještě jednou na to číslo toho účtu, je to 25468. 71678. Tak to tady nemám. Já to tady mám. No já mám to samý na konci s devítkou. No tak vidíte. No co vidíte, tak jste mi to asi řekl blbě, ne, na začátku. No ano, pane, to se nezlobte, já jsem tady celou dobu stál. Situaci jsem bedlivě sledoval, nějaká osmička tady padla dneska teda poprvé. Tak jedno, tak hlavně už měte ty peníze, prosím vás. Tak moment, až se do toho dostanu zase. Můžete nám prosím vás ukázat občanku? Zase. Buďte tak laskav. Vy jste něco restituoval? Ne, proč? No hleďte, že tady máte... Koukám skoro 750 000. Jo, 750 000 to není moc normální, nemyslíte? Pracuju, pane, to je celý. No to mi, pane, taky pracuje. No to já taky pracuju. Ale to mi zase přijde jako podezřelá transakce. Tak... A kdy jste si to ukládal? Dovolte, co je vám do toho? Ale to je, pane Halaška, nedělejte z toho vědu. Já to dělám pro bezpečnost vámi užených peněz a spokojenost našich klientů. Jo, čistý mu vše čistý, pane Halaška. Jestli jste ty peníze zákonně nabil, tak se přece nemusíte bát říct, kdy jste asi tak ukládal. Průběžně, několika let, no. Tady koukám, že většinou jste si ukládal. To jste byl v té Haškový 9, to jste byl asi na té 7, že jo? A pak už tady všechno máte z tý Květoslavový 13, to jste v těch nosích teďka, ne? Prosím vás, nekřičte tolik. Jo, vy budete říkat, že neslyšíte, to víte, že? Zas to je jedno, hlavně už mi dejte ty peníze, jak odsud můžu vypadnout. Hele, Jardo, jukni na podpisový vzor. Jo, podpisám. Pak se nám tady podpište 5x pod sebe, ať máme jistotu. No, tak to se mi moc nezdá. No, tady hned vidím pro vás takový netypický H. Ale i tohle má úplně nějaký jinak. To je ten háček, na co, to je úplně taky netypický. Nevím. Co
Prosím vás, pánové, přestaňte tady blbnout a dejte mi moje peníze. Nebo si budu stěžovat. Je tak stěžovat. Tak to si, pana Halaška, můžete mě. Já jsem tady vedoucí. A já vám hned říkám, že je to k ničemu. Protože my tady tohle všechno děláme proto, že jsme solidní ústav. A jestli chcete, počkej, Jardo, jestli se vám to nelíbí, tak si strčte těch svých pár švestek někam do banky, třeba na koupališti. Oni vám to rozfofurujou a budete mít po starosti. No, tak se podívejte, jaký je váš podpisový vzor a jak se to tady vyvede dneska. Podívejte se na to. To je můj podpis. Ale my se na to musíme dívat úplně nějak jinak. Protože nám jde o bezpečnost vámi uložených peněz a spokojenost našich klientů. Kdybyste měl moje zkušenosti. Jo, jsme minule nachytali chlapa na kroužkovanému a už je ve vazbě. Se povedl. Tak pánové, nechte si ty keci. A dejte mi mých 5 tálců. To jste měl říct hned. Malej moment. Já budu Franty. Děkuji. Dobrý den.